musíte tady tak stát. Ledaže? Tož třeba na svatého Martina víme, že si s náma zima hrát začíná. A co se stalo? Přišla bílá peřina? Tož tu se nasela, že stala lepší psina. Ztratila se na salaši slanina. Hej, hej, slanina! Svalili to na našeho Martina. Hej, hej, Martina! A on na svou dušu přísahal. Hej, hej, přísahal. Že on na slaninu nesahal. Hej, hej, nesahal. Že ukrojí slaniny len kůsek. Hej, hej, len kůsek. Až mu zostal na hambálku motůzek. Hej, hej, motůzek. Však to praví věhověc, nemůže být zimě kost a koža před. Za dveřama už majú postel s peřinama. A lesti ti, dcérko, fúka z dveří, nauč sa rýchle dráti peří. Thank you.
písničku jsem slyšel, koleno, hej.